Vážení a milí přátelé a příznivci, řekl bych dneska vlastně online, přátelé v cestovatelského festivalu Neznámá země, vítám vás u další besedy festivalového dění. Teď si budeme povídat s Jirkou Čeloudem o jeho Dobrý večer. expedici. Ahoj Jirko, o jeho expedici do Iránu. Ta expedice nebyla úplně jednoduchá, a nebo byla taky jednoduchá, jenom byla na méně obvyklém stroji, než se obvykle setkáváme. Takže Jirko, je to tvoje. Díky, Mirku. Tak dobrý večer. Já ještě než začnu s tím Iránem, tak možná vám řeknu, jak jsem k tomu Iránu vlastně došel. Jo? Já jsem v roce 2006 měl úraz, když jsem skočil do neznámé vody a zlomil jsem si krční páteř a tím jsem se dostal na vozík a teď jsem kvadruplegik. A měl jsem už takovou, už brzo jako po úraze vizi, že bych mohl jezdit na handbajku a ideálně cestovat, což jsem zjistil, že jde i díky Dušanu Petřevalskému, to je kluk někde z Moravy, který jel kdysi z České republiky do Říma. A mně se to hrozně líbilo a říkal jsem si, že to bylo skvělé něco podobného taky zažít. A za 6 let za mnou přišli moji dva kamarádi, a řekli mi, hele, máme čas, tak pojďme něco vymyslet. A tak jsme jeli z Dačic na týden do Českého Krumlova a zpátky. A jeli jsme bez stanu, jenom se spacákama a bylo to úžasné dobrodružství. A pár týdnů na to jsme seděli v hospodě a vymysleli jsme, co dál. A já jsem říkal, navrhoval jsem, že bychom mohli jet do Užgorodu na 2 týdny, 600 kiláků, tak ideální druhá štace. Ale samozřejmě seděli jsme v hospodě, pili jsme pivko. A jeden z těch dvou kluků navrhnul, že bychom mohli jet na Island. A nakonec se to uskutečnilo, za 3/4 roku jsme jeli na Island, takhle ve třech. Jak říkal Mirek, bylo to na handbajku, cestujeme na těžko, všechno si vezeme sebou, nemáme žádný doprovod a jde nám hlavně o dobrodružství, ani moc neřešíme, kam jedem, jaký památky, města a tak dále, hlavně prostě, když jedem a to je tam to nejlepší. No, tak objeli jsme Island, to bylo 1600 kilometrů a byli jsme tam 6 týdnů a bylo to neuvěřitelně náročný, tak neuvěřitelně náročný, ale bylo to návykový. A tak jsme hned půl roku na to vyrazili do Izraele, projeli jsme celý Izrael a Palestinu. Hned rok na to jsme vyrazili do Maroka a další rok na to, a to už jsme u toho Iránu, jsme jeli do Iránu, ale to už jsem byl teda s jinou partou. Jel jsem se Standou, kterýho jsem neznal, to je ten člověk na té fotce. To je Standa, kterýho jsem viděl předtím, myslím, jenom 2x v životě, ale měl jsem na něj dobrý reference od Matese, což je zase ten kluk tady na té fotce. Ono je časem uvidíte samozřejmě líp. A k Matese jsem znal, protože jsme spolu byli v Maroku a věřil jsem mu, je to člověk, který umí skvěle s foťákem, s kamerou, je na něj obrovský spoleh, i co se týče asistence. A takže jsem věděl, že jednomu klukovi důvěřuju a vzhledem k tomu, že Standa byl jeho dobrý kámoš, tak vlastně nebyl moc důvod přemýšlet, proč ne takhle ve třech. Takže vyrazili jsme do Iránu, tohle Standa, tady už je vidět trošku líp. Vyrazili jsme do Iránu, bylo to už v roce 2016. Na začátku jsme řešili ze všeho nejvíc víza, ale díky Vladimíru Váchalovi, docela známému cestovateli, jsme ty víza nakonec vyřešili až na letišti v Teheránu, což byla ta nejjednodušší varianta. Dostali jsme víza na 60 dní a měli jsme tak celkem volnou ruku v tom, kdy se budeme moc vrátit, protože zpáteční letenku jsme koupenou ještě neměli. To, co vidíte, to jsou zabalení handbajky. Handbike je poměrně drahá záležitost, takže stojí minimálně 100 tisíc, spíš tak 150. Já svoje kolo mám, ale klukům vždycky handbajky půjčujeme. A tak je vždycky takhle zabalíme do molitanu, obalíme pořádně potravinářskou folí, nějakýma krabicem, aby se nezničili a vyrážíme na letiště. Zkrátky mezi přistáním v Turecku, v Istanbulu, jsme se dostali na letiště do Teheránu. Takhle jsme přiletěli asi ve 3 v noci, tak jsme se tam ještě ustlali pod schodama a ráno jsme vyrazili. Nebo ještě než jsme vyrazili, tak jsme potkali teda tohohle chlapíka Rafíka. My mu říkáme Rafiku, kamarádi mu říkají Rafi. Je to turistický průvodce z Gomu, z města Gom. A odchytl nás, že viděl handbajky a hodně ho to zaujalo. Pomohl nám vyřešit simku, vyměnit peníze, nějaké organizační věci. A vzhledem k tomu, že my jsme neměli úplně přesně naplánovanou trasu a on nás pozval k sobě domů do Gomu, tak jsme si řekli, OK, tak jedeme na jih do Gomu.
Gom je asi 150 km jižně od Teheránu, takže jsme prostě vyrazili do Gomu. My jsme si Irán vybrali z toho důvodu, že byly poměrně levné letenky, ale hlavně proto, že všichni cestovatelé, kteří byli v Iránu, tak o něm mluví jenom v superlativech. A my jsme si řekli, že to je jako, když máme tu šanci, tak bychom tam měli jet. A ty superlativy byly hlavně, co se týče lidí, který tam potkáme, a my hned, jak jsme vyjeli z letiště, teda nepočítám toho Rafíka, ale hned, jak jsme vyjeli z letiště, jeli jsme si koupit jídlo, tak jsme potkali prostě samý skvělý lidi, usměvaví, dělali si tam ze sebe srandu, z nás srandu. Nikdo neuměl ani slovo anglicky, ale vůbec to nevadilo. A, takže ten start v Tehránu byl fakt krásný. Jo. Prostě tady Peršani usmívají, usmívající se. Tak to máme. No, nám se na těch cestách hodně často stává, že nás zastavují lidi, a nebo policajti, nebo vojáci, nebo vlastně kdokoliv. A v Iránu to byly teda policajti poměrně často. Ale jako nebylo to z důvodu, že by nás někdo chtěl půjdit, ale protože prostě byli zvědaví. Takže si nás většinou fotili, zkoušeli si handbike a začali dál, popřali nám šťastnou cestu. No, nám ten první den končil tak, že jsme dojížděli pod směr nějakého kopce a odjeli jsme kousek od silnice, kde jsme viděli nějaké místo, kde bychom si mohli poměrně v klidu zakempit, kde jsme udělali oheň, vyhodili jsme všechny věci a udělali jsme si večeři, kterou dělal Standa. Standa je vegan, takže většinou vařil něco, takovou zeleniny a těstoviny. A po cestě, on je ještě docela pankáč, takže po cestě našel na silnici lilek, brambory, cibuli a rajče, tak z toho uvařil poměrně dobrou večeři a měli jsme krásný večer. Ráno jsme se zbudili a zjistili jsme, že to místo, na kterém jsme spali, není dost tak krásný a uvědomili jsme si, že vlastně celá ta trasa, asi, nebo ta trasa, kterou teď dlouho pojedeme, asi nebude moc o hezký přírodě. A tak jsme prostě nějakým způsobem se řekli, že stejně pojedeme. Že jsme jeli prostě tam hlavně kvůli lidem a kvůli dobrodružství. Tuhle fotku jsem tady záměrně nechal, abyste věděli, že ty dva kluky sebou opravdu potřebuju, protože spoustu věcí si prostě sám neudělám. Ale prostě zvládli jsme vždycky úplně všechno, takže takhle to nějak na cestách funguje se mnou. No, už jsme zase u těch lidí. Člověk jenom vyrazí na silnici a hned ho zastaví nějaký chlapík, který mu prostě cpe nějaký jídlo. Furt nás někdo cpal jídlem, čajem. Tady ten chlapík furt ukazoval prstem na nebe, na sebe a na mě. Já jsem to vůbec nechápal, co chce, protože jsem neměl hlad a nechtěl jsem jíst. Ale po nějaký chvilce jsem pochopil, že on asi říká, že kvůli Bohu mě musí nakrmit, tak jsem si nechal teda lžící do pusy jídla a on už dal teda konečně pokoj, takže pochopili jsme, jak to teda s těma peršanama asi brzo bude. My jsme ještě s tím Vláďou Váchelem řešili předem poměrně dobrou věc. On nám přeložil do perštiny základní text o nás. Počítali jsme s tím, že peršani anglicky umět nebudou spíš vůbec než trochu a bylo to dobré řešení. Takže když nás někdo zastavil a chtěl nějaký informace, tak nám udělali papír. On tam věděl, kdo jsme, proč jsme přijeli, jak dlouho tam budeme a co tak tam jako pohledáváme. A ono to bylo ke konci skvělé, protože ke konci už nás lidi otravovali tak často, respektive nás už to otravovalo, takže jsme jim občas dali jenom papír a oni to třeba 2 minuty četli a my jsme měli 2 minuty klid, což bylo skvělé. Takže díky Vládě. Ano, jak jsem říkal, příroda to moc krásná nebyla, ale o to větší bylo vedro. My jsme vyrazili teda jižně od Teheránu a po přibližně 130 km, 150 jsme dojeli do Gomu. Cesta byla taková, ale byly tam samý kamiony. Je to silnice, která vede podél dálnice, ale na dálnici myslím, že nemůžou tahači, takže tady po té silnici. Takže nejenže bylo hrozný vedro, my jsme tam byli v říjnu, nejenže bylo hrozný vedro, ale ještě ten smrad z kamionu, který nám foukal tu naftu smíchanou z olejem do ksichtu, tak to bylo fakt místo docela nechutný. Ale měli jsme docela veselo. Já ještě tady tam dostříká vodu. Já totiž vzhledem k tomu úrazu se pojištěm další věci, další nepříjemné věci, tak to je třeba, že mám trochu termoregulace, takže já nezvládám
neumím pracovat s teplotou. Takže když je vedro, tak mě je hrozně vedro. Když je zima, tak je mi ještě větší zima, než by bylo asi normální. Takže kluci mě vždycky takhle postříkají vodou, abych se trochu schladil a frčí se dál. A když to nepomáhá a nejede mi to, tak na mě jdou s klackem. Taková klasika. To zabralo vždycky. Klacek samozřejmě zabral vždycky. Tak, tady jsme přijeli do Gomu. Gom je poměrně velký město, milionový, takže proplítat se celým tím městem ještě s tou poměrně zběsilou dopravou na handbajkách bylo skvělý dobrodružství, ale fakt jako hezký. A když jsme byli někde ve městě, tak jsme zavolali Rafikovi, že jsme tam, on úplně nadšený, tak když nám běžel na parku, tady už jsme u něj doma, šťastný člověk, kde jsme přijeli. A hned nám udělal večeři, to oni tak, jakmile můžou někoho pohostit, tak si myslím, že to mají tak nějak automaticky už snad geneticky zakódovaný. To bylo fakt neuvěřitelné, jaký oni mají potřebu svoje hosty obdarovávat jídlem. A on říkal Rafik, že když byl mladý, když mu bylo 20, tak přejel Irán tady na tomhle favoritu. On to samozřejmě není favorit, ale vypadá to tak. A že ho cyklistika baví do teďka. Tak, my jsme přijeli do Gomu začátkem října a až později díky Rafíkovi jsme zjistili, že Gom je jedno z nejposvátnějších měst Iránu a zrovna tam je největší událost roku, což je trizna za imáma Hoseina, který byl někdy kolem roku 600 zavražděn. A od té doby, nebo od té doby, v téhle době tam probíhá každý rok tahle smuteční trizna a sjedou se tam 100 tisíce lidí. A my jsme tam přijeli v dobu, kdy to tam bylo, ale samozřejmě jsme to vůbec neplánovali. Ale byl to krásný zážitek, protože tam byly opravdu tisícový davy, který chlapi se tam bičovali železnýma dudkama, ženy plakali, vzlikali, děti samozřejmě křičeli taky. Tohle je taková rekonstrukce té vraždy imáma Hoseina. A oni pak ke konci zapálili ten stan uprostřed, takže to bylo poměrně i efektní. Ale až později, když jsem si zjišťoval, co to bylo jako za událost, tak jsem zjistil, že oni tam moc nemají rádi cestovatele a turisty, ale pochopil jsem, proč byl tehdy Rafik tak opatrný. On nám pořád říkal, pozor, semka nechoď. A ke konci už jsem to pochopil. Takže tam lidi prostě lezli na baráky, aby dobře viděli. Bylo to fakt silný, krásný zážitek. Tak, zpátky k Rafíkovi. Rafík je turistický průvodce a u sebe doma už měl asi 80 různých cestovatelů z různých všemožných států světa a má tam takovou knížku, do které si nechá vždycky od každého napsat číslovky, nějaký základní slovíčka jako goodbye, že jo, nashledanou, dobrý den, hodně štěstí a takové věci, takže tyhle věci se tam překládá a nechává si je. To poměrně zajímavý člověk. Jo. Tady vidíte, že on má roušku, to je 4 roky zpátky, jenom protože měl kašel. Tak si dal roušku, aby nás nějak neohrozil. My jsme vůbec nevěděli, jestli je nějak vážně nemocný, jestli nemá nějakou chorobu, kterou na nás může přivést. Dneska by to člověku divný nebylo, ale tehdy nám to teda divný bylo dost. Ale Rafík byl fakt skvělý. Byli jsme tam u něj 2 dny a po 2 dnech jsme se rozloučili. Dali jsme Rafíkovi obrovskou českou vlajku, kterou standard měl předtím někde v Alpách na nějakém vrcholku. A tak dostal Rafík obrovskou českou vlajku. Dali jsme mu Instaxovou fotku, to vozíme sebou vždycky lidem, kteří nám nějak pomůžou, nebo nám dají kus živance, tak jim dáváme Instaxovou fotku na památku. No a než jsme teda vyrazili ještě z Gomu, tak jsme tam viděli pár zajímavostí, jako například šampon česnekovej, nebo tady holčičku, která řídí auto. A no, jak na začátku jsem ukazoval ty fotky Matese a Standy, jak tam měli přilepený, tak to vzniklo z tohohle, protože mě bylo smutno po kačence, tak jsem si tam nalepil fotku a jim to přišlo hrozně zábavný, když si tam nalepili vzájemně svoje. Tak, no, vyrazili jsme dál, stávají se samozřejmě technické problémy, to se stává. U nás je dobrý to, že mám pocit, že vždycky, když někam jedu, i když to jsou různý lidi, takže si to tak sejde, že vždycky je někdo šikovnej nebo kdo je ten technicky znalý. Jo? Tak tady to byl Standa, který rekonstruuje starý favority, starý kola, takže prostě cokoliv se stalo,
oni do sebe kluci narazili a přelámali se špice, jo. Tak Tanda různě přehazoval špice z těch, kde by mohly chybět a tak, tak pak jako hezká práce. No a to už byla noc a volal nám Rafík, jo, že se mu stejská a jede za náma. Tak Rafík teda přijel a to bylo úplně jako epický zážitek. On přijel v té svojí 406. Měl otevřený okýnko, v ruce měl megafon, do kterého zvolával něco anglicky a Rafík, když jsme k němu přijeli, tak on byl doma sám, ale má manželku a děti. A my jsme až tady zjistili, že on pravděpodobně tu manželku a děti rychle dovezl k babičce, aby jsme tam mohli být s ním sami a aby nebyly asi nějaký řeči na to, že je tam jako žena. Takže tady už to problém nebyl, takže on sebou dovezl manželku, sestru, matku, všechny děti, co tam měl, aby nás s nima seznámil. Ještě, jak tady vidíte, to pivo, jo. My jsme si kupovali furt pivo. Nealkoholický. On byl hrozně proti. On byl takovej, fakt šlo mu o naše zdraví, takže nám zakazoval falafel, zakazoval nám nealkoholický pivo, ale teď, jak za náma jel asi 40 km od Gomu, tak nám dovezl flašky nealkoholický piva, protože je to prostě kámoš. Tak tohle je Rafik. No, my jsme po cestě spali vždycky pod širákem až na jednu výjimku, protože jsme neměli ani celý stan, což bylo skvělý, jako pod širákem to bylo fakt bombastický. A každý den jsme šlapali jak díví. Měli jste každý den, Jirko, nějakou porci kilometrů, nebo jste to nechávali běžet, jak to jelo? Nechávali jsme to běžet, jak to jelo. Prostě ráno jsme sedli do kola a do večera, než jsme cítili, že je čas hledat místo na spaní, tak jsme jeli. Vůbec jsme neřešili kilometry vůbec. Jak jsem říkal na začátku, zpáteční letenku jsme si nekupovali. Věděli jsme, že to můžeme naplánovat po cestě, a takže fakt kilometry jsme vůbec neřešili. Jeli jsme jenom, jak se nám chtělo. A když se nám nechtělo, tak jsme někam jeli. To bylo celý. Ideál. Přesně tak, žádný spěch. Jsem se vždycky klukům snažil trochu pomoct, tak jsem se tam nějak nastavil, aby mě tam pak pomohli. No, tak jak říkám, no, kluci mě museli pomáhat fakt ze spoustou věcí, ale myslím, že jim to nevadilo. Tady je vidět naložený handbike a tady je pěkně ten handbike vidět. Jo. Vzadu jsou dvě kola, vepředu jedno. Ten systém přehazování a brždění je úplně, ten technický systém je úplně stejný jako na normálním kole. Akorát, jak vidíte, jako polo se tam polo leží. A vzadu jsme měli naházený všechen materiál, který jsme sebou táhli. Každý jsme vezli 20 až 30 kilo. Já jsem vezl 100 litrovou tašku, na tom ještě stán. A vzadu boty, klasika, když bude zima. No, každý den jsme, ačkoliv jsme ty kilometry neřešili moc, tak nám to vycházelo průměrně kolem 70 kilometrů za den, což je fakt hodně, protože ten handbike jede fakt strašně pomalu. Kor do kopce. Ale oni tam ty kopce moc nebyly. Já si myslím, že my jsme si vybrali asi úplně nejhorší trasu, snad nejen v Iránu, ale úplně na světě, protože už jsme jeli v podstatě furt province, polopouští, všude strašný bordel, strašný smrad z kamionu, ale bylo to dobrodružství, jako to k cestování asi patří, že prostě když člověk si nenaplánuje nějakou krásnou cestu Iránem po horách a zelených údolích, tak prostě si může vybrat nějakou hnusnou cestu, no. Takže my jsme to zvolili poměrně nešťastně, ale třeba Standa je velký muzikant, fakt skvělý muzikant. A po návratu říkal, že si dovezl z Iránu několik písniček v hlavě. Takže ona ta poušť má co do sebe, člověk aspoň neřeší moc to, co je kolem, ale přemýšlí sám o sobě, o svých vlastních problémech. No, tady ukázka, jak se tam dělají jaký placky. To jsme si kupovali skoro každý den čerstvý, ono to vůbec nic nestálo. Křoupalo to, dávali jsme si k tomu většinou fazové nebo rajčatovou omáčku. Vůbec jsme se neměli zlé. No, jak jsem říkal s těma policajtama nebo vojákama, tak tady nás zastavili zase. Vůbec nevěděli, co s náma, vůbec neuměli anglicky, tak to tam něco půl hodiny furt řešili. Tak jsme se na sebe podívali a to, oni s náma se nebavili, jenom toho něco řešili, tak jsme teda rozhodli, že ujede. Tak jsme teda vyjeli.
Oni se toho skoro ani nevšimli, ale za kilometr přijeli znovu a zastavili nás. Že jako nikam nemůžeme jet, že to je hrozně nebezpečný, jsme tak pochopili z těch gest. A nakonec tady šéfík jich vytáhl z každého auta jednu policajskou vestu, přidělal nám jí dozadu na handbike, popřál nám šťastnou cestu a jeli jsme, aby jsme byli vidět. Krásný gest, myslím, od policistů z Iránu. Mám tu vestu do teďka doma. No, jak říkám, fakt jako bylo prostě vedro, takže jsme využívali každýho stínu, tohle prostě stín, do kterého jsme se sotva vešli, ale využívali jsme úplně všechno. Tam prostě bylo furt 35 stínů, hrozný vedra. No, jak jsem říkal, Standa s Matesem jsou srandisti, takže když jsem se nedíval, tak milihovkou, když se podíváte na moji levou lohleň, tak mi tam, když jsem se nedíval, nakreslili lihovkou kosočtverec s čárkou, že jo. Oni to jako samozřejmě ve světě moc neznají, ale myslím, že každý pochopí, co by tam staničku v pseudonym umělecké je Tyča, takže myslím, že tam podepsal. Tak. Tady zase prostě nikdo nás neotravoval, jenom prostě lidi byli zvědaví, když jsme šli spát. Ale co bylo vtipný, tak ten druhý chlap zprava, my jsme si dělali oheň, tak tam s náma seděl na bobku a přidával dřevo a furt něco nosil. Pak jsme šli spát, tak on teda odešel, ráno jsme se zbudili a on tam zase seděl na bobku. A přitom nejbližší obydlí nebylo nikde vidět. Vtipný člověk. No. Přes den, jak byly obrovský vedra, tak k večeru to samozřejmě šlo hodně dolů. Většinou blízko nule. Tady máme důkaz 4 stupně a to ještě světlo. Ale byli jsme na to připraveni aspoň trochu. No. Jako bordel v té střední části kolem silnic prostě byl, s tím se dá nic dělat. No. Jo, tohle je vtipný. Jo. Já nejsem odjížděl, když jsme odjížděli od Rafíka, tak on mi hrozně chtěl dát nějaký dar sebou pro moji tehdy přítelkyni, když manželku. A přišel s nějakým obrazem tady s tím, a že si ho musím vzít a dát ho doma kačence. Jo. Tak tady mám důkaz, že jsem si ho vzal. Je to normálně dřevěno skleněný obraz. A to jsem ho vezl asi 1000 kilometrů. Tak jako nejzbytečnější věc, kterou můžete vzít na cestu, je obraz. Jo. Tak kluci mi říkali, že jsem úplně idiot, že to sebou táhnu. A za trest mi to každý večer před spaním dávali někam, abych na to viděl. Takže vždycky to pověsili na strom, nebo mi to opřeli o handbike. A to byla Jirko, nějaká perská princezna, nebo tušíš, kdo to je? Vůbec nevím. To bylo nějaká trošku erotika, asi perská. Jo, jo, jo. No. Jo, tady falafel, jo. On, jak nám Rafík furt zakazoval falafel, protože se je to smažený. A Standa, jak byl vegan, tak on vlastně toho moc jíst nemohl. Takže od té doby, co jsme se zbavili Rafíka, tak jsme jedli jenom falafel. Jak byla možnost, tak jsme si kupovali falafel a nealkoholický pivo. Pak jsme si kupovali už mražený falafel a večer jsme si ho dělali k večeři. A to nealkoholické pivo vám vysvětlil, jako to měl principiálně, že ho nepije vůbec jako nebo pivo jako nápoj, takže nealkoholické, že je to nějaký podvod, nebo věděl, tak že... Oni tam alkohol všeobecně moc nemají, že jo? To jsou ten alkohol, je spíš podle mě nějaká podpultovka nebo nějaký dary, ale jako pivo alkoholický tam koupit nejde, takže jsme byli prostě nealkoholický, ale podle mě mu to přišlo nezdravý. To je celý. Tady zase prostě lidi. Jak do nás někdo potkal, hned nám něco dával. Jo. Granátový jablka, jo. Podle mě v Iránu neroste nic jiného než granátový jablka. Když jste viděli tu přírodu, jo, tak já nevím, co by tam jako mohlo růst, jo. Ale zrovna byla asi sklizeň granátových jablek, takže nám furt někdo dával granátový jablka. A na začátku nám to přišlo vtipný, ale ono, když už těch granátových jablek, když nejde nic jiného, tak nám už se to teda přejedlo. Mně to přestalo chutat hodně rychle. Standovi hodně brzo po mně. A jediný, kdo to teda jedl, byl Mates, který prostě sežere všechno. Jenže on, když toho snědl moc, tak ho to pak samozřejmě prohánělo, že jo? Takže
Takže granátový jablka, no, prostě všude, všude měl granátový jablka. No tady, my jsme tady měli takovou menší ponorku, takže jsme si udělali takovou společnou supervizi, řekli jsme si, co každýho sere, co můžeme mezi sebou zlepšit, aby jsme si pročistili vzduch a to vždycky pomůže, jako když si chlapi na rovinu řeknou, co má být a co nemá. To se prostě stává asi to při cestování ve více lidech je přínosný, jako říct si prostě na rovinu věci. A tady jsme přijeli do Jazdu. Jazd je mimochodem teda fakt krásné město. A my jsme si tam domlouvali s nějakou slečnou, že bychom spali u ní přes couchsurfing. To nakonec neklaplo, ale doporučila nám hostel za 5 euro. Krásný hostel. Se snídaní, s prchou. Prostě fakt paráda. My jsme se od Rafíka neměli minimálně týden. Tady jsem, když se podíval, to fakt úplně jako prase. A tady jsme strávili taky jednu noc. Pořadili jsme si všechny Facebooky, internety, co bylo potřeba, nabili jsme všechny foťáky a projeli jsme si Jazd. Jazd je fakt krásné město, kdybyste jeli do Iránu, tak ačkoliv města moc neprožíváme, tak jo, když se jdete podívat, fakt hezký. Tohle myslím, Petre, ale nepamatuju si to úplně jistě. Jestli se tam třeba, Petře, vidíš, tak mě klidně oprav a napiš. Potkali jsme se s tímhle mladým mužem v letadle, respektive na letišti v Teheránu, protože letěl s tím letadlem. A on říkal, že Irán je malý stát a že se určitě potkáme a měl pravdu. Tak jsme se potkali. Zkušený cestovatel. A tohle už jsou takový krásný uličky Jazdu. Co bylo hustý, tak tam normálně děcka pracovali. Takhle malý, prostě takovýhle malý děcko tam stálo za kasou a učilo se prodávat. To mě fakt překvapilo. A co mě překvapilo taky, tak to bylo v roce 2016, tak jako smartfony a hraní na nich byla úplně běžná záležitost, stejně jako to bylo tady. Ty děcka jsou vlastně fakt úplně stejný. A tahle ta technika se taky dostane, mám pocit, na všechny místa stejně rychle. No, tohle je hnus, tomu se říká dekubit. To vzniká tak, když dlouho je tlak na jedno místo. Většinou to mají starý lidi nebo právě lidi, kteří mají nějak omezený pohyb. Jo. Tak tohle chodidlo, já to dám pryč, protože je to hnusný. Tohle je chodidlo, který jsem si otlačil od držák handbajku, protože jsem, jak bylo vedro, tak jsem si nevozil sandále a jezdil jsem na bosu a takhle hnusně jsem si to otlačil. A to vrátím. Ta noha je jako z půlky červená, že to je zánět, takže to bylo fakt hnusně zanícení, tak my jsme to vyfotili, že to pošlem do České republiky někomu ze známých ze spinálek, jestli nám s tím poradí, jestli máme nasadit antibiotika nebo do nemocnice, co máme řešit. A pak jsme zjistili, že nám nějak ta iránská simka nedovoluje vlastně chodit na Facebook nebo posílat SMSky do Česka. Takže jsme se na to vlastně vykašlali, akorát jsme to pravidelně převazovali. My samozřejmě s těmahle věcma na cestách počítáme, že se to může stát. Takže my máme vždycky fakt skvěle vybavenou lékárnu. Máme tam fakt dezinfekce, nahojení věci, převazový materiál. Všechno tohle jako vozíme, protože víme, že se to může stát a stává se to. No takže jsem měl takhle s takovým hnusným dekubitem a zánětem další dva týdny a vyřešili jsme to tak, abych se neotlačoval, že jsem si vzal tu jednu zimní botu, což zase jako úplně nevyhovuje tomu zánětu, protože ten teplo taky jako moc nepotřebuje. Ale prostě aspoň se neotlačoval dál a nakonec nic se nestalo. Tam řešili nejproblém, že má špínu v uchu, takže si to vyčistil špínu v uchu. Tady je vidět náš každodenní stát. My jsme vždycky sjeli někde ze silnice, kousek popojel, aby jsme měli klid od hluku a většinou kluci vytáhli nahoru handbike, pak mě a jelo se. Tak. Tady naši kamarádi kamionáci. Byla silnice, kde bylo asi 90% jenom kamiony. Tak starý smradlavý kamiony. Ale pro nás to bylo dobrý, protože nám když došla voda, tak jsme mávli na kamionáka, ten nám vždycky načepoval tady pěkně chlazenou vodu, nebo nám dali něco dobrýho, nebo nám ukázali erotiku ve svém kamionu. Samý kámoši, jo. Takovýhle Mercedesech, ale
Oni to nemusí být nutně starý auta, oni tam tyhle ty Mercedesy podle mě dodávají už pořád ještě nový, když se to pořád někde vyrábí. Tenhle není mrtvej, ten tam jenom chrápe. No, prostě jakmile kamionák měl nějaký kus živance, tak nám něco šel dát. Tak Standa je vegan, takže tvarohovou pomazánku nejí, ale má svoje granátový jablko, který taky nejí. Mates má zase alergii na laktózu, takže se z toho pak zase posral, když neměl to granátový jablko. A jo, tohle byl taky příběh, jo. Prostě jsme někde zakempili, jen tak na přestávku, na hoďku, a vyrazili jsme a Mates tam zapomněl tuhletu ledvinku, ve který by měl asi 300 euro nebo dolarů, teď nevím, a všechny naše doklady, všechny pasy a tak. A vzpomněl si na to asi prostě po půl hodině. Takže se pak rychle vracel zpátky a naštěstí to tam bylo. Tady iránský pole, jo, ve středu Iránu. Přesně v tom se asi pěstou ty granátový jablka, nebo nevím co, tady čeká na úrodu pán. No, asi granátový jablka. Tak, oni, cestovatelé často říkají, že peršanky jsou jako hezký ženský, tak my jsme těch peršanek na té hnusné silnici moc nepotkali, ale potkali jsme teda za celou dobu vlastně dvě. Tohle je, tak každou jsme se vyfotili, tak tohle je jedna, ta vpravo, ta vlevo třeba taky. A tady už to začínalo být trošku hezký, už jsme se blížili trošku k jihu a začínali jsme stoupat do hor. A nakonec nám Irán ukázal, že to není jenom hnusná suchá polopoušť, ale že má co do sebe. Tak jsme se dostali do krásných míst, což bylo skvělý. My jsme to zasloužili po těch třech týdnech asi, co jsme zatím vyrazili. No, tady nám teplota klesá už ke 2 stupňům. Žádný drámo, ale byly ty teplotní rozdíly fakt obrovský. Jo, tady to jsme byli v nejvyšším místě, co jsme nastoupali, ve 2343 metrech. A musím se trošku pochlubit, protože tohle byla první expedice, kterou jsem si celou odtáhl sám, že mi kluci nepomáhali. Protože standardně mě vždycky do kopců trošku popostrkovali, nebo na gumišuku, ale tuhletu cestu Iránem jsem si celou oddřel sám a ještě jsem se dostal do nejvyššího místa, kde jsem jako na kole byl, takže jsem z toho měl docela radost. Asi takovouhle. Máte z toho měl taky radost, asi takovouhle. A no samozřejmě, když vyjede člověk na vrchol, tak pak klesá a to byl fakt prudký kopec. A bylo to normálně dvouproudovka v jednom směru a kamiony tam jeli na nějaký pomalý převodový stupeň ve dvou řadách a jeli tak 10 km v hodině a my jsme z toho kopce jeli tak 40-50. A bylo to fakt velký dobrodružství mezi těma kamionama prostě lítat. Tady to vypadá, že jako pohoda, ale ono, když jedete 50 km v hodině takhle mezi pomalu jedoucíma kamionama, tak to bylo fakt rychlý a zběsilý. Krásný dobrodružný zážitek. Standa mě tady zase ho. Standa, jak, já nemám totiž jemnou motoriku v prstech. Jo, prostě nehybu prstama. Takže většinou stříhání nechtu řeším tak, že si je okoušu nebo někomu řeknu. No. Spíš, že si je okoušu. A Standa se rozhodl, že mě jako naučí stříhat si nechtě tady celakátkem. A no, pak ho málem spolknul, takže se na to vykašlal a řekl, že mi ty nechty radši ostříhám. Tak, tohle je ta druhá holka, jo, abyste to viděli. Ale to není jen taková holka. Jo. Ona nás zastavila na cestě, že je z televize a chtěla by s náma udělat rozhovor. A vůbec nevím, jak se o nás dozvěděli, ale jako zajímavý zážitek. Tak přijela iránská televize. Pan redaktor, nebo pan moderátor, nebo co to je, neuměl ani slovo anglicky, takže ta slečna jako všechno překládala. Měla na papírku 5 otázek a každý z nás se ptali na tu samou otázku. Takže my jsme do kamery vždycky řekli, Irán je krásná země, nádherná, jsme šťastní, že jsme tady, byl to náš největší životní sen, blablabla, takovýhle keci, který člověk asi v Iránu slyšet chce, a tak bude šťastný a já jsme dál. Ale byla to pravda. Jako byla to vlastně pravda, no. Jediný, kdo to trošku jako kazil, tak byl samozřejmě Standa, který byl
ostrohej ve svých vyjádřeních, takže si myslím, že ten se v televizi neukázal. No tak klasika, Kočce jsme dali Instaxovku na památku, doufám, že ji do teďka má na letnice a jeli jsme dál. Tady jsme si našli poměrně brzo krásné místo, už jsme byl taky utahaný, tak jsme si našli takovýhle hezký místo. Na spaní uvařili jsme si, zaspívali jsme. Krásný večer. No, tady kluci mají srandu. Myslím, že měli srandu z toho, protože věděli, že jsem se trochu posral. Což k tomu samozřejmě taky trochu patří, takže tady mi, nevím, jestli to je Mates nebo Standa kvackem stahou trenky a pak je rituálně pálí. To se prostě stane, že jo? Asi každému, Mirku. A jeli jsme dál. Teď jsme dojeli do Siržanu. A tady tu fotku ještě chvíli nechám. Ona není něčím zajímavá. A dojeli jsme do Siržanu, což už bylo poměrně blízko Perskému zálivu, kam jsme chtěli dojet, což byl náš cíl. A v Siržanu jsme si řekli, že už je jako na čase koupit letenky zpátky. Tak jsme se poptali, kde by měli Wi-Fi, kde by jsme mohli zakempit. Tak jsme jeli do hostelu a naproti byl dentista, který právě ten internet měl a přes kterýho jsme si zařídili, že jsme, to je ten pan dentista, přes kterýho jsme si mohli objednat letenky. No a my jsme byli v tom hostelu a pan dentista mi donesl vlajku, tak mi podepsal, něco mi tam napsal za vzkaz a přidělal mi na vlajku moji, na handbike, jo. A od té doby mě tam na tu vlajku furt někdo něco psal po cestách, nějaký vzkazy, to bylo fakt moc hezký. My jsme mu napsali zase vzkaz do deníku, proč jsme tam, že jo, byl z toho šťastný. Ale tady už jsou vidět obě vlajky, jo. Ale co bylo hustý, tak tam, my jsme tam byli asi 5 hodin, ale za tu dobu se tam vystřídalo třeba 50 lidí. Tam se nějak rozkřiklo po městě, že jsme tam přijeli a tam furt někdo chodil a chtěl se s náma fotit a byl hrozně zvědavý. Tohle je zase nějaký imám, hrozně zvědavý. Ale korunovala to teda nejvíc, hned naproti tomu hostelu byla velká banka, nějaká centrální. Tak tohle manželka šéfa banky, který tam samozřejmě byl taky, tak nám donesla květinu. Každý mu donesl dárkovou taštičku, ze které byla peněženka, já nevím, co všechno, prostě nějaký takový to blbosti. Co kreditka. takže jsme dostali puget a vyrazili jsme na cestu. No. Jo, přišel nám nějaký vzkaz, aby jsme přišli prostě na večeři. Jo, hezký, no. Oni jak neuměli ani slovo anglicky, tak jsme se tam některé věci překládali do péštiny, aby to pochopili. No, už jsme z toho byli utáhaný, takže jsme frčeli dál s kytkou i jsme s tou od policajtů. Takže už mi pak Mates se Standou nedávali na strom jenom ten obraz, ale ještě mi tam pod něj dávali kytku. No. Jak už jsme byli trošku, jak už jsme se tam jako okoukali, jo, tak už jsme se s lidma moc nebavili o tom, co chcem k snídaní, ale kluci už prostě přišli do kuchyně, ukázali na vajíčka, na rajčata a že to chcem. A prostě už ta komunikace fungovala úplně jinak. Ono to tam bylo fakt takový přátelský. Bylo fakt skvělý. Když byla možnost, tak jsme se dávali takhle vajíčka s rajčatama v týhle plechový mesce. Standa, ačkoliv teda vegan, tak si dával taky, protože by asi zhynul hlady. Tady, jak jsem říkal, že mi podepisovali ty vajky, tak to fakt dělali často. Welcome to Iran. No, jadra byly fakt šílený, když jsme se blížili tomu Perskému zálivu, takže jsme brali za vděk každý vodě, kterou jsme našli. A tady jsem si sundal už i tričku, ačkoliv oni to nemají teda vůbec rádi. A už mi bylo tak strašný vedro, že už jsem sotva motal klikama. Kluci mě polivali, jak mohli, ale ta voda byla vařící, že? Takže mě vůbec neschladili. A už jsem to měl plný zuby a když už jsem motal klikama jenom proto, abych motal klikama, vůbec jsem neviděl smysl, tak jsem viděl v dáli Fata Morgánu v podobě stanice červeného půlměsíce. Když jsem si říkal, tyjo, tak tam musím dojet. Jak jsem tam dojel a řekl jsem Matesovi, jak mě vyhodí z kola na karimatku, poleje mě studenou vodou a nechá mě být. Tak jsem tam takhle spal 2 hodiny. Jo, prostě chlapice se na mě koukali, já byl úplně v prděli.
A máte jsme tam samozřejmě dal takhle ještě květinu. A standard ten byl někde vepředu, jo. Takže jo, mě tady čím přikryl, že tam na mě lítaly mouchy, jak jsem strašně smrděl, že jo. Týden zase nemytej. A standard byl někde vepředu, tak máte se ještě ze sanitkou s místním šéfíkem pro ně jeli. To je takový hezký zážitky. Tady si dělali večeři, tak nám trochu dali. No, ten vztah Iránu s Amerikou, no, oni to tam fakt mají docela, docela hustý. Tam je prostě v té televizi tak obrovská propaganda. Tam prostě zapnete televizi a je prostě, já nevím, tak nemají se rádi, no. Ani jedna strana. No, tak za hodinu nebo za dvě jsem se vyspal a mohli jsme pokračovat dál. Samozřejmě jsme jim poděkovali s taxovkou a jeli jsme. Tady je poměrně hezky vidět, jak malý je handbike na té obří dálnici. Ona to není dálnice, ale to je silnice. Ale třeba 80% cesty to byl takovýhle čtyřproudovka. Ale dobrý je, že ona, jak je tam ten pruh vedle té plný čáry, tak jsme se cítili poměrně bezpečně. Tohle bylo takový jedno z posledních velkých stoupání. Jsme na vrcholu projížděli tunelem. Za ním jsme přespali a sjížděli jsme zase několik desítek kilometrů dolů. Ale já jsem jel uprostřed a zastavil jsem a čekal jsem na Matese. A tady nám, už jsme se báli, že to bude bez žádného velkého průseru. A Mates najednou prostě nikde, asi strašně dlouho. Já jsem tam čekal 20 minut, půl hodiny. A najednou jel kolem kamion, zastavoval a vzadu měl takhle přidělaný handbike. Jo. Tohle není ten kamion. Tohle je ten kamion. A Mates, že když jel, tak se uvolnil rám mýho vozíku a zajel mu do špic a zpřetrhal mu půlku špic na kole, takže prostě nemůže pokračovat. Takže jsme se dohodli, že on pojede tím kamionem do Bandar Abbasu, tam se potkáme v přístavu na místě, který jsme si ukázali na mapě, že tady se potkáme. A uvidíme se tam buď ještě dneska večer, ale spíš až zítra, protože bychom ten den museli ujet se standou 130 km, což je šílený. Takže Mates pokračoval dál, nejdřív kamionem, pak taxíkama a řešil jednak letenky, které my jsme měli z Dubaje. My jsme si koupili letenky z Dubaje a do Dubaje jsme chtěli plout trajektem z Bandar Abbasu. Takže Mates to všechno zatím zařídí, on je fakt jako schopný, hrozně v tom a tom. Nebo vlastně ve všem je schopný, ne? A takže to tam zařídí a uvidíme. No tak my jsme přiletěli do Bandar Abbasu, tam dám ještě Matese. Tak jsme přijeli do Bandar Abbasu a jeli jsme do toho přístavu, to už bylo tma, ale ujeli jsme 130 kiláků, my jsme tam přijeli fakt ještě o půlnoci. Můj absolutní rekord kilometrový, fakt spousta kiláků. Ale asi 70 bylo z kopce, zase takový dráma to nebylo. A tak jsme přijeli do Bandar Abbasu na místě, kde měl Mates být, ten nikde. Tak jsme si říkali, ty vole, tak třeba v tom druhém přístavu, nebo jsme se byli pochopili, tak jsme jeli do druhého přístavu a to byla krásná cesta, tam je normálně silnice na pláži, tam prostě tak jezdí auta normálně v dvou pruhu po pláži, kde je uježděný písek. Jsem nikde jinde neviděl. My jsme tam jeli s handbikama kolem nich, že jo. A tak jsme tam jeli a furt nikde, tak prostě bylo strašně, strašně pozdě, bylo 3 hodiny ráno, tak jsme si řekli, že na to kašlem. A jeli jsme k informačnímu centru, tam jsme si rozhodili karibáby a šli jsme spát. Mates ještě ve svý dobrotě mi vzal spacák, abych se s ním nemusel táhnout, takže já jsem spal jenom pod izotermickou folií. A takhle jsme tam prostě překejsli, než se rozednilo. A v kufu jsme řešili prostě co jak, kde ten Mates je, že měli jsme strach, jestli se potkáme, protože letadlo nám letělo prostě druhý den a tak. A tak jsme nakonec vyrazili a jeli jsme do toho druhého přístavu, tam jsme se ptali kolem jdoucích, jestli neviděli kluka na podobném kole. Asi 20. člověk nám řekl, že s ním mluvil. Prostě měli jsme takhle obrovský štěstí, že jsme potkali člověka, který s ním mluvil. Mluvil s ním tak, že mu Mates dokonce řekl, že kdyby nás potkal, tak jak nám řekne, kde je. Takže my jsme jeli zpátky do toho prvního přístavu a Mates tam zrovna nebyl, protože někde musel řešit právě nějaký ten trajekt a tak, takže jsme se tam minuli prostě
úplnou náhodou, ale my jsme tam čekali třeba hodinu, že jo. Prostě jsme se tam minuli. Tak jsme se tam potkali a my už jsme měli zase ke konci ponorku, jo. Ale jak jsme se prostě viděli po takovýmhle hektickým dní, tak jsme se prostě objímali, že jo, šťastní, že jsme se potkali a stihli jsme to. A Matez říká, ještě, jako aby to dobrodružství nekončí. Říká, hoši, je to úplně v prdeli. Prostě ten trajekt, který jsme měli, je flout, tak ten neexistuje. Prostě tam žádný trajekt nejede. Ale potkal jsem tady toho týpka, ho tam dám, tady toho týpka, a ten říká, že tam pluje takový menší člun, prostě pro pár jednotek, maximálně desítek, dvou třeba lidí. A doveze nás tam. Všechno to zařídili. A takže my jsme se zbalili, okamžitě jsme letěli na ten člun, tím jsme dopluli na ostrov Kešin. Tam jsme se zase rychle vzali taxík a přes celý ostrov jsme jeli na letiště, kde Matez zařídil vnitrostátní let z toho Kešin do Dubaje nějakou iránskou aerolinkou. A všechno to bylo fakt na minuty, ale jako všechno jsme to stihli, úplně neuvěřitelně. A přiletěli jsme do Dubaje a už jsme věděli, že máme klid, tak jsme si tam udělali kemp a pohoda. Tak abych to nějak ke konci ještě shrnul, nevím, kolik máme času, se tak akorát. Tak ujeli jsme, jo, tady se sprchujeme vždycky, smradlavý po cestě, na sprchu nebyl čas, takže vždycky navštívíme parfumery, vezmeme tam ty nejdražší parfémy, který mají. Pořádně se v tom vysprchujeme, aby to lidi v letadle vedle nás přežili. No, takže ujeli jsme asi 1300 kiláků, byli jsme tam měsíc. A pak už jsme letěli z Dubaje domů s českýma aerolinkama. A bylo to teda fakt skvělý. Dostali jsme večeři, furt nám tam nosili víno. To jsme někde nezažili, že s loukostem. A s tím to bylo celé levný. A první, co jsme udělali, samozřejmě jsme přeje do Prahy, jsme se šli na člout, ještě máme těžký pivko. A tady už jsme prostě, tady už jsme doma. Tady už nezvykle voňavý. Tady už jsme vykoupaní. Jo, jo. Tak a na závěr bych vám teda ještě pustil video. Jo, tohle je cesta. Tohle je trasa z Tehránu do Bandar Abbasu. Takhle jsme přejeli vlastně celý střed Iránu. No, tady dole ještě ten ostrov Kešin. A tak to byla naše cesta Iránem. A ještě vám pustím to video, které já se k němu nějak dostanu. Mirku, funguje to? Ano, ano. Super. Tady je erotika. We'll be right back.
Hirošimu. Tady prostě nic není už několik dní. To nic není. Tady jenom město falafel, nic. Město falafel, nic. Pak potkáš, vole, Rafíka. Řekneš si, tak aspoň tady něco je, vole. Tady jeden chudák, vole, vyprahlá pustina. A ten ti ale ten falafel stejně nedá. A nic, vole. Ježi, ty žiješ? Jsem se trochu vyspal, můžeme jet. Tak to bylo celý. No, řeknu ti pěkná porce kilometrů teda. No, jo, nakonec asi víc, než jsme čekali a ono to jelo hezky. No, Jirko, teď jsme všichni tak nějak omezení, nechci říct v karanténě, nebo nevím, jestli nejsi v karanténě, no v každém případě jsme dneska v kouzovém stavu. Dneska mi končí karanténa. Jo, to mi končí karanténa. Máme dost času alespoň přemýšlet o tom, co budeme dělat, až se to nějak se z toho vymotáme. Tak prozradíš? Máš nějaký plán? Ono, jako, jak ten Irán byl už v roce 2016, tak od té doby se hodně změnilo, takže já vlastně už takhle na tom handbajku necestuju, nebo od té doby jsem vlastně na žádný takovýhle velký cestě nebyl. Ale na druhou stranu byl jsem třeba s manželkou na svatební cestě na Aljašce, jsme splouvali Yukon a v Kanadě samozřejmě pak na Aljašce.
A pak jsme si koupili, potom hned jsme si koupili obyt nějak starého transportéra. Takže loni jsme projeli celý Balkán a byli jsme do Albánie, kde se nám hrozně líbilo. Letos jsme plánovali, že pojedeme do Skotska a projedeme nějak ostrovy, což se samozřejmě nepodařilo a vůbec to nevadí. Tak možná, že kdyby příští rok to klaplo, tak bychom se chtěli podívat na Skotskou Vysočinu. A tak to jsou takový plány. Ale byli jsme letos vlastně jenom na Slovensku a na Elbě a jako dalo se to, i tak to bylo dobře. Skvěle. Moc ti děkuju za báječné povídání vám. Já moc děkuju, že jsem dostal prostor a pozvání. Vám, milí sledovači a příznivci festivalu Neznámá země, děkuji, pokud jste se na tuhle báječnou besedu dívali s námi. Samozřejmě lajkujte nás, najdete nás na YouTube, najdete nás na Facebooku. Program festivalu Neznámá země 2020 zdaleka nekončí, tak snad příště u dalšího programu. Mějte se skvěle. Jirko, ahoj. Mějte se hezky, ahoj. Čau, Mirku. Fajn život, fajn Zlín.